Ahoj, to jsem zase já. Hlásím se z Katovic. Je tady fakt děsná kosa. Ještě 2 dny zpátky jsem šel do školy jenom v mikině, protože bylo krásných 19 stupňů, ale dneska je stěží 5 nebo kolik jsem si díval. Takže jsem měl 2 možnosti. Buď zůstanu doma pěkně v teple s čajíčkem, anebo si zajdu na pivní festival. Tak já myslím, že to je úplně jasné, kam půjdu, ne? Tak jo, už jsem teďka zpátky na bytě. A jak vidíte, tak jsem ku podivu došel po svých. No jak já jsem tam vešel, tak já jsem sice natočil nějakých pár záběrů, ale úplně jsem zapomněl komunikovat s váma, protože jsem tam potkal nějaké svoje spolužáky teď z Erasmu a znáte to. Musím říct popravdě, že to byl fakt opravdu vydařený festival, bylo tam plno stánků, plno piv. Nedá se teda úplně říct, že by byly levné, za 3 piva jste prostě dali 10 zlotých, ale náhodou jsme tam vymysleli úplně super fígl. Ke každému stánku, jak jsme tam přišli, tak jsme si zažádali o ochutnávky a to tam vždycky dali tak jako nějak takový malý kelímek, deci asi. A tak jsme to udělali teda skoro u všech. Měl jsem broskvové, ten byl zrovna kentus a kyselý. Potom jsem tam měl čokoládové, potom tam bylo i s kávou a to jsem si říkal právě jako, že to bude kentus a naopak to mě překvapilo a bylo to fakt hodně dobré. Co dále? Potom jsem tam měl smoked plums, což je uzené švestky. To je blbozné. To zní jako kentus, ale to zrovna bylo dobré. To bylo takové nasládlé, fakt super. No ale potom jsme už museli jít, protože tam měli jenom do půlnoci. Takže ještě než jsem šel, tak jsem si tam vybral jedno pivo, které chci vyzkoušet potom doma. Počkej, hezky, jak to dělají v těch tutoriálech. Tropipa. Pivo jasné, pyšně ovocové, orzhevajačo, já nevím, co to je, shit. Chmělové i šipkov provádžajace znakomitý humor, no to mají teda humor. Chmělová džungla s ananasem i kokosem. Pivo, ananas a kokos. Vyrobeno ve Vroclavi. Ty vole, kde tam přišli ke kokosu a ananasu. Až ho budu zkoušet, tak u toho určitě budete. Nebude to jenom tohle pivo, protože jsem teďka nedávno objevil jednu stránku, kde ze kterou si můžete objednat piva z různých koutů země a různých příchutí. A tohle tam určitě zařadím a teda, jak jsem říkal, budete u toho. Tohle je teda ode mě dneska všechno. Jestli budete mít někdy příležitost se podívat do Katovic na pivní festival, ať už příští rok nebo ty piva. Nebo ty další ročníky, tak určitě do... Proč vždycky, jak ukončuju video, tak je to ta nejtěžší věc na světě. Toto video není sponzorované, ale mohlo by. No jo, fakt nejsem úplný. Tak jo, mějte se krásně, video lajkujte, sdílejte, hlavně si mějte rádi. Kdo mě ještě neodebírá, tak tady. A na další video nějaké se můžete podívat taky tady. Tak jo, pa pa.